Dobrý den, vítám vás u televizních obrazovek. Mám pro vás připravenou pozvánku Kam za kulturou v příštích dnech. První pozvánka je do Galerie městského kulturního střediska ve čtvrtek 10. září na výstavu chebského výtvarníka Mirka Ostrého. Ten se zaměřuje především na dětskou tvorbu, ale známý je i kresleným humorem a komiksy. Galerie představí ilustrace ke knize pohádek Po uši v penězích autorů Markéty Šichtářové a Vladimíra Pikory. Výstava potrvá do 18. října. Dny Evropského kulturního dědictví se letos uskuteční v sobotu 12. září od 10 do 17 hodin. V tento den budou zdarma zpřístupněny tyto památkové objekty. Zámek, základní umělecká škola, zámecký mlýn, příhradební ulička, kostel na nebevzetí Panny Marie, kostel svatého Václava, muzeum Českého lesa, kostel svaté Máří Magdalény, jízdárna na světce a vodojem. Zámek bude přístupněný za snížené vstupné, prohlídky budou každou celou hodinu. Na jízdárně ve Světcích bude k vidění výtvarná výstava neprofesionálních výtvarníků od 10:30 do 16 hodin. Komentované prohlídky budou od 10 do 16. Podrobnější informace v infocentru na letáčcích, na plakátech a v tachovských listech. Na varhaní koncert se můžete vydat v úterý 15. září do kostela na nebevzetí Panny Marie. Začátek je v 18 hodin. Zaspívá sopranistka Gabriela Ilbenová a na varhany doprovadí Adam Viktora. V pátek 18. září a v sobotu 19. se koná ve společenském sále Mže již 17. celookresní výstava ovoce, zeleniny, květin, kaktusů a bonzají. S účastí zahrádkářů z okresu Tyšerojt. Pořádá územní sdružení Českého svazu zahrádkářů okres Tachov ve spolupráci se základními organizacemi v okrese. V pátek v 8 hodin bude slavnostní zahájení výstavy. V sobotu v 16 hodin bude vyhodnocení a ocenění vítězů. Všichni jste srdečně zváni. V zahradě Tachovského muzea Českého lesa se v pátek 18. září uskuteční další pokračování cyklu Tachovští muzikanti se představují. Muzika a trochu mluveného slova tentokrát s Pavlem Drátem Drankem. Pořadem bude provázet Pavel Řepa. Za nepříznivého počasí se koná akce v muzeu. Začátek je pozor v 18 hodin a ne, jak je uvedeno v tachovských listech od 20. V neděli 20. září ve 14 hodin bude zahájena na zámku výstava Železnice v modelech, kterou připravil kroužek železničních modelářů při ZŠ Tachov. A potrvá do 15. listopadu. Na závěr je zde nabídka na dvě divadelní představení. První je Mandarinková izba Bratislavského hudebního divadla. To se uskuteční v kině Mže v úterý 22. září od 7:30 večer. Vstupenky je možné zakoupit v informačním centru na náměstí. Ve čtvrtek 24. září pak můžete do kina na představení Klára 3847 docela velkého divadla v Litvínově, které se odehraje v kině Mže od 9:30 dopoledne. Inscenovaný dokument podle skutečných událostí z období holokaustu během druhé světové války je určen pro 8. a 9. ročníky základních škol a studenty středních škol, ale také pro veřejnost. Rezervace vstupenek na telefonu 774 744 817 nebo v informačním centru na náměstí. To je tečka za dnešním vysíláním. Přeji vám krásný týden. Naschledanou.